To myslíte dobře? Myslíte, držíte. No já mám jenom, aby to drželo, že jo? Protože... No. Protože. Zdraví vás Toužemax a Rakajnu. 25.10. tady bude koncert náš a proto jsem to sem přišel zkontrolovat. Takže zveme všechny rockery. V 8 hodin večer to vypukne. Budeme se na vás těšit. Ahoj.